proč by lidé měli přijít k senátním volbám a volit právě vás? Tak já si myslím, že senát sice nemá velkou popularitu, ale když chci změnit nějakou instituci, tak prostě musím usilovat o to aktivně. Nestačí ta pasivní neúčast, protože tím ten senát nezměníme. Moje představa je taková, že by senát měl víc zastupovat zájmy krajů, obcí, a věřím, že se mě to podaří a čím víc lidé budou volit lidi, kteří mají zkušenosti z komunální politiky, z krajské politiky, je budou volit do senátu, tak větší naději budou mít na to, že senát se změní a bude pracovat v jejich prospěch.